Čágo Bello, lidi, zdraví vás Radiklátoru u pokračování dalšího dílu Mafie jedničky. Minule jsme skončili tady. Dobře. Máme jet k Morellovu domu a dát mu do auta bombu. Prosím tě, víš, jak vypadá hovar? No. Tak schválně, jestli to dokážeš jako v minulém díle, jako ty policajti v tom autě. Tak. Byli ta ženská v Oakwoodu. No, v Oakwoodu. Tak my tam zajedeme svým rychlým autem. A doufám, že to tentokrát vyjde, protože minule nám to docela nevyšlo, jelikož jsme zastřelili úplně někoho jiného. A mně to bylo divné, že vypadá úplně nějak jinak, než na té fotce. No, zase by mi chtěl dát pokutu, to určitě. No, tentokrát by mě chtěl dokonce zatknout. Tak, už pojedeme stavkou! A už jsme se tu ztratili. Tak. Jsem to přijel, jako moxu. No, to je dobrý. To je dobrý. Tak. Ale nebuď prostej přece. Vím, co dělám. Člověk se tady nenápadně opět zjevil. Dobrý den. Co? Útok na policistu? Když jsem se o ně nedohodl. Jo, teď mě zabiješ. Tohle je opravdový pan policista, on mě chce zabít, za to, že jsem mu málem přejel. Myslím, že teď už mě nechytne. Tak, Oakwood, tamhle to je. Zase, zatknout. Ojoj, tam jsou polové. Zase mě nevšiml. Už. Dobrý, můžeme jet. Tak. Tudy asi. Já nevím, jak jsou tady ty zkrátky, ale myslím, že tudy. My jsme se tam měli dostat takhle. Tudy. Tak. Výborně. Vidíte, má úplně ten samej, co má pan Salieri. Ale prosím tě. Tak. No, tak se na to podívám. No nejdřív ne, ještě musím počkat, až tady ten parchant odejde. Oba na sebe koukáme. To je krásný den, co, kámo? Ale jo, musím tady hlídat to pitomý auto. Když za chvilku by měl být oběd, měl bych se jít zeptat. Okay. Dobře. Tak já jdu. Jenom ještě chviličku. Tak jdu na to. Jdu se zeptat pana Morella, jestli je oběd. Doufám, že mě teda nezabije. Morello, kdy bude oběd? Na chvilku. Nápadně tam dej tu bombu. No jo. Vůbec se mi vypadá podezřele, že si tam něco montuješ. Tak a jdeme zpátky k autíčku. Hop. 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 Tak. Za chvilku do obědvaj, tak by mohl. Zapal si to, no, zapal si. Myslím, že se ani nedotkne té krabičky. Dobrý den, paní. Páně, dámy, tohle je Morello. To ne, hej, stop, stop! A je mrtvej, Morello. Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená.
To nebyl Morello, ale vypadal tak. Později. Co na to řekne pan Salieri? Ta jeho holka vyšla ven a sedla do toho auta. Já nevím, asi ji opučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Paulí vystoupí a udělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete. Tak jdeme na to. Dobrý, máme tohle auto. A já to snad i tuhle část ještě stihnu. Natáčíme teprve 5 minut, tak to snad stihnu. A kdyby ne, tak si myslím, že bychom se tam měli stihnout dostat, takže když tak prostě jenom řeknu, no, víte, znáte to, že nebudu natáčet, tak se vracím zpátky do Salieriho baru, jakož se budeme vracet do Salieriho baru. Takže bychom to měli stihnout. No já to vždycky stínu, už se zase zvedá lost. Tak, musíme tam dojet. No, já jsem to měl vzít dole, máme to rychlejší. Teď jsem zatroubil. Tak. Jeden co nejrychleji se dá. Ne! Ne! Ale dobrý, přežil jsme. Vidí... Celý jsem to tam proletěl. Neubral mi to ani život. A teď jsem trošičku pouk do auta a ubral nám to jeden život. To snad ne. To se může stát jenom mně. Aspoň víte, jak dobře umím řídit. Tady je koš. Prostřed silnice koš. Ještě jsem zpomalil. Pokusím se jim ztratit, jakož tam nesmíme dojet s policajtama v zádech. Takže musím takhle nějak zkrapovat. Já počkám, až vystoupí a teď jim ujedu. Sakra, oni nevystoupili, myslím si, že vystoupili tuda. Nemůžeme tam vlítnout s kolonou chlupatých uprdele. A jak se tam dostali? Dobře, natáčím 8 minut, tam to stihnu. Dohaj. Sakra. No dobrý, tohle jsme fakt potřebovali. Tohle jsme fakt potřebovali. Nehýbejte se! Říkal jsem stát policie. Oni o mě neví! Hlavně pojď. Co to děláš s mým autem? Sakra! Já nechtěl! Ne, já nechtěl, ne. Zapěr! Střílej po nich! Teď máš Thompson, ne, Paulí? Já nezastavím. Co mám u sebe? Ty nezabiju, teď je tam strašně moc, dole.
máme 5 minut. Vyjaď! Když tam dojedu a jakoby jenom mě hledají, tak by to mělo projít, ne? Skválně. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černý. To jsou moji. Pan Sergio Morello, to už musí být on. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táhni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprástěte toho kreténa! Ne, Pauli! Pauli, nasedej! Rychle, musíme jim ujet! Pauli, nevykoukuj, máš jenom 7 životů! Musíme ho zachránit! Rychle k Salierimu! Ne! Rychlost! Tady můj pasažér má jenom 7 životů! Rychle do Salieriho baru. Snad to ještě stihnu. Máme jenom pár minut. Tak jo. No, neměl bych se zpívat, právě jsme pokazili naši třetí možnost. Hlavně jsme zabít Paulího. Tak, teď doleva. To jsou poldové zrovna. Ale já docela spěchám. Dobrý den. Jedu podle zákona. Podle zákona by se nemělo jezdit. No, chodníku, ale to je přece jedno. To je nezajímá. Mě zajímá jenom rychlost, jestli někoho přejedu, nebo jestli na ně zautočím. Nebo jestli jim bouknu do auta, což jsem jednou udělal. Jsem jim bouk pěstma do auta a oni se naštívali, jak jen na to zatknout. Dobrý den! Tak. Výborně. Později. Ale to už se necháme na další díl. Doufám, že se vám tento díl líbil. Můžete dát like, dislike, odběr, komentář. A uvidíme se u dalšího dílu. Zatím ahoj.